Životní skok jsem teda přežil a jak jsem slíbil, vydal jsem knížku o Mourinhovi. Teď ti vyskočil web, na kterém si můžeš přečíst ukázku z knížky úplně zdarma. Stačí kliknout na knihu vedle videa a otevře se ti 16 stránek z knihy úplně za free. Napiš mi potom do zpráv na Facebooku nebo na mé Instagramové fanpage, co na ukázku z knížky říkáš. Teď už se ale pojďme podívat na nové video. Zdravím vás Práša a vítám vás u dalšího videa. Jak už jste si určitě všimli, tak minulý týden vyšlo video o tom, jak Alexis pomůže Manchester United. Je to taktický rozbor, jak dokáže zvednout současný kádr Manchester United a jak mu pomůže. Link na tohle video máte vpravo nahoře, takže určitě, než se začnete dívat na tohle video, tak nejdřív se podívejte, jak Alexis pomůže Manchester United, ale v tomhle videu se podíváme, proč nepřestoupil do Chelsea. A zároveň si rozebereme i přestupovou politiku Chelsea v posledních letech. Začneme tím, proč nepřestoupil do Manchester City. Přestože ho Guardiola na začátku sezóny chtěl, ale Wenger ho odmítl prodat. Nicméně uběhlo půl roku a situace se kompletně změnila. Manchester City na křídlech září dvojce Sané Sterling a momentálně Guardiola nepotřebuje dalšího hráče, který by rozšířil ať už křídelní prostory nebo samotnou pozici útočníka, protože tyhle posty má plný. Nejenom, že Sané se Sterlingem předvádí fantastické výkony, ale zároveň jsou i mladší, perspektivnější, takže je tady potenciál, že v City můžou hrát dalších 10 let, což Alexis určitě hrát nebude. U Alexis se získáváte okamžitou kvalitu, ale Sterling, Sané mají potenciál a můžou jít ještě výš, takže pokud už teď předvádí skvělé výkony, tak by ze strany City nedávalo smysl, proč rozbíjet jejich rozvoj a kupovat staršího Alexise. Co se týče Alexise a Chelsea, tak se pokusím tuhle situaci rozebrat o něco víc. Jednak, co se týče samotného hřiště, jak by Alexis pomohl Chelsea na hřišti, ale zároveň důvod, proč si ho Chelsea nemohla dovolit. To bude v druhé polovině videa. Každopádně, co se týče toho hřiště, tak jednoznačně Alexis by byl obrovskou posilou pro Conteho družinu, protože byl by tam další rozdílový hráč vedle Edena Hazarda. Zároveň by to znamenalo odpočinek pro Maratu, ale pojďme si ukázat několik rozestavení, ve kterých by Alexis mohl hrát společně s Hazardem, případně Moratou, a je tam několik variant, tak si je pojďme ukázat. Teď na obrazovce můžete vidět rozestavení bez Moraty. Tím nechci říct, že by Morata nebyl dostatečně kvalitní, to v žádném případě, ale každý občas potřebuje odpočinek a tohle je jedna z možných variant. Je to se silnějším středem hřiště, který Conte využívá v letošní sezóně, protože změnil trošku rozestavení, ale to by zase bylo na samostatné video. Druhou variantou, ve které by se na hřiště vešla celá trojice Hazard, Morata, Alexis, by znamenala návrat k rozestavení 3-4-3. V tomto rozestavení ovšem nastává problém uprostřed hřiště, protože odchodem Matiče Chelsea ztratila hráče, který dokáže zabezpečit společně s Kantem defenzivně silný střed hřiště. Bakayoko, Drinkwater, Fabregas nebo nově příchozí Barkley jsou typově jiní hráči. Takže ani jeden z nich není přímou náhradou za Matiče. Tohle by ovšem bylo na delší samostatný video, jaký je vlastně rozdíl Chelsea v letošní a minulé sezóně, protože jejich herní styl se trochu poupravil, ale zpět k Alexisovi. Co se týče přínosů na hřišti, jeho příchod by byl bez jakýchkoliv diskuzí okamžitým vylepšením současného kádru. Problémem by nebyla ani samotná finanční částka za přestup. Alexis by šel, dejme tomu, za nějakých 35 milionů liber, to jsou jenom hrubé odhady. Není to nic oficiálního, protože Alexis šel výměnou za Mickeyho. Každopádně 35 mega je nějaký hrubý odhad. A to je přibližně částka, za kterou přišel i Drinkwater. Takže s finanční částkou by určitě ze strany Chelsea problém nebyl. Úplně jiná situace ovšem nastává u hráčských platů. Jde o to, že Alexis vzhledem k tomu, že mu končí smlouva a je to pro něj poslední velký kontrakt, tak se z toho přirozeně snaží vytřískat co nejvíc. Jak on, tak jeho agent, a je to úplně přirozený, je mu 29, další velkou smlouvu už nedostane, takže teď si může říct prakticky téměř cokoliv, za půl roku mu končí smlouva, takže kdyby náhodou počkal by půl roku a nebyl by nikde problém. Každopádně ze strany Chelsea je podstatné to, že momentálně jednají o nové smlouvě s Hazardem a Courtois. A to jsou dva jedni z těch důležitějších hráčů z Chelsea, samozřejmě Hazard je úplně ten nejklíčovější hráč Chelsea, na kterém společně s Azpilicuetou stojí celá hra, na Hazardově ta ofenzivní část. Každopádně podstatné je, že momentálně se Chelsea nedohodla ještě na smlouvě s Hazardem.
A jak by to asi vypadalo, kdyby podepsal Alexis? Protože momentálně se jedná o nějaké částce, nebudu tady spekulovat, protože sám nevím, jaký čísla, o jakých číslech se jedná. Každopádně přirozeně, pokud by přišel Alexis, který chce velký plat a v Manchesteru ho dostal, tak by se zvedly nároky jak Hazarda, tak Courtois. Protože pokud Hazard takovou dobu předváděl fantastický výkony pro Chelsea, tak by určitě chtěl víc než Alexis. Nejenom za to, že podepíše novou smlouvu, ale i za ty výkony v minulosti. Takže zvedl by se platový strop a stejně tak Courtois by chtěl víc. Samozřejmě, nechtěl by tolik jako Alexis, ale jeho plat by se zvedl a stejně tak i ostatních hráčů. Je to o tom, pokud přijde někdo nový a dostává větší plat než vy, přirozeně, chcete taky víc. Neznamená to, že všichni by chtěli stejně jako Alexis, ale ty nejlepší hráči ano, a bezesporu Hazard patří k nejlepším hráčům Chelsea. A tohle by nebyl problém před 10 lety, a možná ani před 5 lety. Ale momentálně Abramovič už není tím Abramovičem, který byl, nebo který rozhazoval, jako když přišel do Chelsea. A rozhazoval možná ani není správný slovo, prostě jenom budoval kádr a potřeboval do něj investovat peníze. Když Chelsea převzal, nebyla na vrcholu. Momentálně Chelsea má kvalitní kádr. Myslím si, že bylo by potřeba do něj investovat, ale máme tady situaci s novým stadionem, který bude stát mnohem víc, než se očekává. A je tady více faktorů a zkrátka Abramovič už nechce jenom pumpovat peníze do klubu, ale chce z Chelsea udělat zdravý finanční klub, který si sám na sebe vydělá a kvůli tomu musel omezit, i, ať už to je vyhazování velkých částek za příchody hráčů, anebo i snížení nějakých platů, nebo ne snížení, ale spíš nechce ty platy zbytečně navyšovat. Roli nejvíce utrácejících klubů přebrali oba dva týmy z Manchesteru. Jak United, tak City momentálně dokáží utratit velké peníze za hráče, zároveň dát velké peníze na plat. A to je něco, co Chelsea s tím momentálně nedokáže soupeřit. A to není kritika Chelsea, to je jenom reálný fakt, jakým směrem se Chelsea momentálně ubírá. A jo, možná fanouškům United se to líbit nebude, protože vždycky Chelsea a City byly označovaný jeden za ropný klub, druhý za Araby a tak dále, který prostě do toho házejí peníze a jsou to jakože umělé kluby. Ale realita je taková, že momentálně United a City jsou kluby, které utrácí nejvíce peněz a jednu z nejzdravějších, naopak, Chelsea má jednu z nejzdravějších přestupových politik v Anglii. A nejenom v Anglii, ale celkově ze všech fotbalových klubů, pokud se budeme bavit čistě o velkoklubech. A na to se ještě podíváme, dodáme si tvrdá čísla, jak to přesně vypadá, ale když zahodíme ty domněnky a takový ty klasický keci, který se tady drží několik let, jakože Chelsea prostě umělý klub a utrácí spoustu peněz a tak dále, a podíváme se na tvrdá fakta, tak zjistíme, že pravda je mimo, co se týče přestupů, úplně někde jinde. Samozřejmě jsou to ještě marketingové věci a tak dále, co třeba United vydělají hodně peněz, ale tohle teďka hodíme stranou. Není to téma, do kterého já vidím, nevidím do toho, kolik klub vydělá v marketingu a tak dále, a ani nemám v plánu se v budoucnu na tohle zaměřit, ale to, co vidím, jsou přestupové částky a za kolik hráče prodají a koupí. V sezóně 2014-15 Chelsea koupila hráče za 137 milionů liber a prodala hráče za 144 milionů liber. Tím se dokonce dostala do plusu a jejich net spend, neboli rozdíl mezi cenou za nákup a prodej hráčů, byl plus 7 milionů liber. To znamená, že zůstali v kladných číslech, což je u velkoklubů prakticky obrovskou raritou. V následující sezóně 2015-16 koupila hráče za 90 milionů liber a za 87 hráče prodala. Jejich net spend byl teda minus 3 miliony liber, pořád fantastické číslo. V sezóně 2016-17 koupila Chelsea hráče za 132 milionů liber a prodala za 108 milionů liber. Net spend byl minus 24 milionů liber, pořád vynikající číslo. V letošní sezóně 2017-18 koupila Chelsea hráče za 216 milionů liber a prodala za 196. Net spend minus 20 milionů liber. Pořád fantastické číslo. A tímhle chci říct, i vůbec není podstatné, za kolik hráče koupili, to není ta podstatná částka, protože pokud z toho potom odečteme, za kolik hráče prodali, tak to je to, co nás zajímá. Ten rozdíl mezi nákupem a prodejem. To jsou reálná čísla. Za poslední 4 roky teda Chelsea utratila spoustu peněz. Ale faktem zůstává, že díky chytrým prodejům se udrželi ve fantastických číslech. My za 4 roky net spend pouze minus 40 milionů liber je naprosto fantastické a na úspěšný velkoklub, až bych řekl, neuvěřitelné číslo.
Pokud Netspend z posledních 4 let porovnáme s ostatními velkými kluby v Anglii, zjistíme, že čísla Chelsea jsou naprosto unikátní. Například Netspend Liverpoolu, který je považovaný za klub, který neutrácí moc, byl v posledních 4 letech minus 90 milionů liber. V porovnání Chelsea minus 40. A nebo Netspend Arsenalu, který je dlouhodobě považovaný za klub, který hodně šetří, tak Arsenal byl v mínusu dokonce 160 milionů liber. A potom samozřejmě úplně samostatnou kapitulou jsou oba kluby z Manchesteru, které v posledních letech moudně investují. Netspend United se za poslední 4 roky zastavil na čísle minus 488 milionů liber. A bledě modrá polovina Manchesteru, vedená Guardiolou, se dokonce dostala přes hranici na číslo 531 milionů liber. To je v porovnání ze 40 Chelsea naprosto šílené číslo. A zde můžeme vidět, že momentální finanční možnosti Chelsea a obou klubů z Manchesteru jsou úplně na jiné úrovni. Takže přesto, že částka za Alexise nebyla nějak velká, velice důležitým faktorem byl také samotný plat, který by narušil harmonii v kabině Chelsea, čímž by se přirozeně zvedly platy ostatních hráčů, především v situaci, kdy se jedná o nové smlouvy Hazarda s Courtois. Těmito čísly neříkám, že přestupová politika Chelsea je dobrá ani špatná, stejně tak neříkám, že přestupová politika United nebo City je dobrá nebo špatná, to jsou pouze čistá fakta. Je na vás, jak si je přeberete. Pokud se podíváme na úspěchy v posledních letech, tak je Chelsea úspěšná. Otázka je, jak to bude do budoucna, protože myslím si, že potřebuji momentálně posílit a bylo by pro ně vhodné investovat i do jiných než anglických hráčů, protože některé přestupy, ať už to je Drinkwater nebo Barkley, za mě nebyly tak důležité. Vlastně ani Bakayoko, protože v kádru je Loftus-Cheek, který mohl spíš šanci dostat on. Ušetřil by 40 milionů liber, které dali za Bakayoka a měl by podle mě minimálně stejně kvalitního hráče, možná i o něco lepšího. To už je samozřejmě na názoru každého z vás, ale do toho se dneska nebudeme pouštět. Šlo mi čistě jenom o to ukázat, proč Alexis nešel do Chelsea. Peníze hýbou světem. Je to dobře nebo špatně? Vyjádřete se do komentářů a řekněte nám, co si myslíte vy o přestupových částkách, jaké utrácí United a City v porovnání s Chelsea. Nebo respektive, jak se vám líbí chování Chelsea na přestupovém trhu. Je to inteligentní? Je to správné? A nebo by naopak měli utrácet víc? Těšíme se na vaše komentáře a vidíme se zase u dalších videí. Máte se na co těšit, protože přijdeme s nějakýma novinkama. Čau.